Na to, že on není žádný drobek, ten pes, tak mrtě skáče. No, to jo, jako. Fakt dobré. On to fakt není drobítko. Není píská. Tak ten to poserem. Je na krátkém uděláku. Jo, trim dobrý. Já nevím, jestli to trénuje. Taky nevím. Ale evidentně asi jo, protože ví, co má dělat. Já si taky myslím. Tomu to říká, že to jde na šíry. Ne, teď pouští.